nemůžu moc mluvit. Byla jsem na gay party. A proč nemůžu mluvit, se dozvíte na konci. Tak tahle akce už je druhým rokem a je to vlastně oceňování lidí, kteří ať jsou gay, nebo i nejsou, ale dělají něco pro tuto komunitu. Máme 7 kategorií, kde vlastně vyhlašujeme gay stars, gay podnik, gay klub a podobně. Znáš nějaký slavný gay? Karel Voříšek, moderátor. On se přiznal? Já myslím, že úplně veřejně ne, ale všichni to stejně o něm vědí. Co tě předlo k tomu předvádět na gay party? Kuci mě objednali. Šel bys s gayem na večeři? No, asi tak podle toho, jaký by měl záměry, že jo? Seš gay? Ano. Řekl jsi to doma? Ano. Seš v tom stavu holka nebo kluk? Obojí. Vysvětli nám to, nám heterákům, já tomu nerozumím, co je obojí. No, nejsem ani manželka, ani tatínek, asi takhle řečeno, jsem něco mezi tím. Čau Evi, co ty máš s peníkama dohromady společného? Prosím tě, jsou to už dlouhý roky moji nejlepší kamarádi, takže hodně společného. Co jsi? Rychlá kvaška. Dělat dneska Britney Spears, protože ona taky kdysi smažila jako já, takže vlastně jako prostě jednoduše já k ní mám blízko. Jedeš z roga? A co doma na to, že jsi gay? Jo, v pohodě, máma skolabovala, táta radši umřel. Cítíš, že ti to hrozně sluší a máš strašně pěkný prsa. Co ty a gayové? No tak doby, kdy jsem pobíhal s chlapci ve sprše, už mám za sebou. A jaký to bylo s klukama a jaký je to s holkama? S klukama to bylo za peníze a s holkama je to zábava. Bolelo to? Tebe bolel anální sex někdy? Já jsem nikdy neměla. No jo, no tak bolelo. Proč jsi nikdy neměla? Já jsem tady moderátorka. Na jakou cenu jste nominován? Do jakého světla? Já nevím, prosím vás, já vám přísahám, že nevím, na jakou cenu. Tahle ta akce se asi jmenuje Gaystar 2008 a má několik kategorií a já nevím, do který patřím, jestli do kategorie klub roku nebo... Do klub ne, to ne. Art roku nebo... Jako hard sex roku. V tom případě vítězím, děkuju vám za vaši důvěru. Ty jsi mě zasvětil do světa gayů. Je to můj nejlepší kamarád, je to gay, je to nejlepší kadeřník. Komenty nejsou, protože Marty má strašně velkýho oranžovýho kouta. Kouta.